děti, tohle jsou naši dělníci. Jen si je prohlédněte, ty hnusné imperialismem nasáklé tváře. A když nemohou přímo zbraněmi, dělají diverzantskou činnost skrze tyhle stvůry, které se chtěly přes kopečky dostat ke svým chlebodárcům. Držte si je od těla! A ne jako tuhle, jeden brigádník se podhrabal a otěhotněl trestankyni. Fuj. Náš milý pán Bůh, jestliže se chtěl světu něčím pochlubit, tedy tím, že stvořil ženské tělo. Ruce pryč od sebe. Jdeme vám pomoct, uděláme řetěz. Sundete si ty rukavice.